Zdravíme z Gentleman Store a vítejte u dalšího videa. Tohle video se zaměří vyloženě na to, jak si nechat plnovous narůst a na takové nejčastěji kladené dotazy, které jste nám za tu dobu naposílali. Takže první dotaz. Jak vůbec poznat, že mám šanci na vypěstování si plnovousu? Tak tady odpověď bude naprosto jednoduchá, protože abych to poznal, tak si musím zkusit nechat plnovous narůst. Ovšem neznamená to, že to vzdám po 14 dnech, ale ideálně nechat opravdu ty vousy růst bez tknutí minimálně 30 dnů, 6 týdnů, 2 měsíce, vůbec není problém. Ti nejodvážnější z vás můžou zkusit až 3 měsíce, protože to je doba, za kterou poznáte, jestli si můžete nechat kompletní plnovous, jestli vám vousy rostou všude rovnoměrně, anebo jestli nebude lepší jít do nějakého jiného stylu, do bratky, do Van Dyku, kníru, kotlet, což už by potom bylo na vás, co sluší vašemu obličeji. Tady bych s dovolením vypíchnul jeden mýtus, který opravdu se nezakládá na pravdě, ale víceméně skoro každému byl minimálně jednou řečen. A to je, když chceš vousy, musíš se začít holit, musíš se pořádně holit a pak ty vousy budou pevnější a budou ti růst líp, silněji. Je to naprostý nesmysl, přátelé. Nebudou. Nebudou. Zažil jsem to i sám ze své zkušenosti. Člověk prostě musí nechat růst a je to i otázka věku. Protože 20letý člověk nemůže počítat s tím, že mu najednou začne růst hustý plnovous. Když se podíváte na spoustu instagramových modelů, tak jsou to muži, kteří třeba ty vousy takové, jaké mají, jim začaly růst až ve 40, v 50. Takže víceméně nejsme schopni říct na začátku života nebo na začátku dospělého života, jak ten vous bude vypadat. Tím pádem je mu dobré uspůsobovat i tvar, ale jak říkám, neholit, je to mýtus, nemá to cenu. Spíš nechat růst a přizpůsobovat tvar vousu tomu růstu. Tak, další dotaz, který jsem dostal, jak dlouho trvá nechat si narůst plnovous, konkrétně třeba do délky, jakou nosím zrovna já. Já když jsem to počítal vlastně od začátku, protože já jsem nikdy nešel úplně od holé brady, vousy kratší jsem nosil delší dobu, ale když jsem to tak zprůměroval, vyšlo mi takových 5 až 6 měsíců. Ale je tady dobré vypíchnout jednu věc, protože ty vousy nerostou rovnoměrně. A je potom potřeba, když je chcete nějak nastylovat, aby se ta dílka aby byla proměná. Tady mám daleko kratší dílku než třeba na bradě. A proto doporučím, když se vám začne zdát, že je váš plnovous už poměrně hustý, vyhledejte minimálně na poprvé vyhledejte profesionála. Takže běžte do dobrého barbershopu na doporučení. Zastavte se a ten barber by vám měl poradit. Měl by říct, jaké vousy budou ideální pro váš tvar obličeje. Takže tady doporučím tohle nenechat růst až moc dlouho, protože jakmile ty vousy určitou délku přerostou, tak vás to přestane bavit a budete to chtít oholit. Nechte to na profesionálovi, ať vám srovná tvar a potom už jenom do toho tvaru nechat dorůstat. Tak další dotaz, který jsem dostal, jaké problémy mohou nastat při růstu plnovousu? Tak když už neberu problémy, které jsme si řekli, což je nerovnoměrný růst vousů, jak se s ním vyrovnat, tak asi největším problémem za mě bylo určitě svědění. A proti svědění jsou obecně skvělé oleje a balzámy na plnovous. A jak je používat, o tom už jsem mluvil podrobněji ve svém minulém videu, takže odkaz najdete dole pod videem, doporučuji se na něj podívat. Dotaz, který dostávám nejčastěji, je ten, jestli lze růst vousů nějak podpořit. Dotaz je to nejčastější a odpověď na něj bohužel poměrně jednoduchá. Žádný zaručený způsob nefunguje. U nás v Gentleman Store sice nabízíme výrobky od určitých firem, které by mohly růstu vousu pomoct, ovšem, jak sami výrobci udávají, výsledky nejsou zaručené. Takže co můžu doporučit za sebe a co doporučuje i spousta jiných vousáčů, je pojmout to trošku jinak, začít žít trochu zdravěji, mít dostatek spánku a
i když to chlapi neradi slyšíme, jíst dost zeleniny. Aspoň trošku to zkusit, protože ten vous opravdu potom bude vyživenější, nebude se tolik lámat, může být i hustší a poroste rychleji. Takže za mě tento asi nepříliš populární, ale rozumný způsob, jak tomu zkusit alespoň trochu pomoct. Tak a na závěr jsem si pro vás připravil takové tři body, které mi je dobré se při růstu plnovousu řídit. První bod je, že vousy nerostou rovnoměrně. Budou vám růst na určitých místech rychleji než na místech jiných. Tím pádem nechte je aspoň ze začátku růst a buďte trpěliví. Buďte trpěliví, vydržte to, nedělejte ukvapená rozhodnutí. S tím se pojí bod 2. Vydržte aspoň 30 dnů na ty vousy skutečně nesáhnout, protože potom uvidíte, že i třeba z některých lisích míst, které po 14 dnech uvidíte, že máte, takže i tam se začnou objevovat vousy a i tam vám potom začnou růst. Takže aspoň těch 30 dnů tomu určitě dejte a nedělejte ukvapená rozhodnutí. Když se budete chtít oholit, přemýšlejte o tom aspoň týden. Pokud ani ten týden nepomůže, nedá se nic dělat, ale opravdu přemýšlejte o tom, nedělejte to, co se stalo mně, že jsem říkal, oholím to, za 5 minut bylo hotovo a já jsem pak dalších 5 týdnů litoval. Tak a poslední bod číslo 3, nemějte přehnaná očekávání. Protože zpravidla při prvním pokusu se vám nepovede nechat na růstci bujný, hustý, dlouhý plnovous, protože k tomu je geneticky uspůsobená jenom poměrně malá část chlapů. Ale na druhou stranu není vůbec potřeba házet flintu do žita. S fousy se dá dělat spousta zajímavých stylů, která vypadá velice dobře. Můžete si vzít příklad třeba tady z Petra. A vidíte, že to nemusí být přímo plnovous, a i bratka vypadá velice dobře, přičemž není všem dům konec, protože vousy rostou celý život a celý život i až ke stáru docela hustnou. Takže neházejte flintu do žita, vydržte a jednou se k tomu hustému plnovousu třeba dopracujete. Tak a dostali jsme se do závěru. Doufám, že jsem ty nejčastější dotazy zodpověděl a že jsem vám alespoň trochu pomohl. Pokud budete mít další dotazy, směřujte je dolů pod video a poprosím vás, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. A hodně štěstí s pěstováním, budu se těšit u dalšího videa.